Čau tradere, vítej na kanále A Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. Dneska se zase klasicky podíváme na hodinový graf Bitcoinu a připomeneme si, jakým způsobem já aktuálně hodlám Bitcoin obchodovat, případně čemu mám v plánu se vyhnout a co aktuálně na grafu sleduji. Jak můžeme vidět, tak Bitcoin nám aktuálně konsoliduje kolem 50% range, což je úroveň 19 800 dolarů, což je téměř o 1000 dolarů níže, než tomu bylo při minulém videu. Jak můžeme vidět, tak od minulého videa jsme se propadli téměř o 4%, kdy ten nejhlubší propad byl až nějakých 6,5%, kde jsme se propadli na nějakých 19 250 dolarů, ale odtud už konečně nastalo to odražení směrem nahoru, které mi tu při tomto propadu tak nějak chybí. Já jsem to odražení očekával spíše už tady z 50% range, kdy jsem měl v plánu shortovat, jakmile se dostaneme zpátky na těch 75% range nebo minimálně k této rezistenci na úrovni 20 500 dolarů. Jak můžete vidět, tak to se bohužel nestalo, protože ten propad byl o nějakých 600 dolarů větší, když jsme se propadli právě až na těch 19 250 dolarů. A i kdyby tu ten odraz byl stejně velký, jako jsem plánoval v těchto úrovních, tak pokud bychom také vystoupali o těch 1000 dolarů nahoru, tak už to ani tak pro mě není atraktivní setup, protože jsme v podstatě v polovině range, takže tento setup určitě nemám v plánu tradovat. Samozřejmě, pokud bychom vystoupali až k těm 75% range a vrátili bychom se do té úrovně 2500 až 2800 dolarů, tak bych pravděpodobně do té short pozice šel, protože stále očekávám ten propad až do té zóny mezi spotkem a 25% range na který čekám už nějaké dva týdny, protože jsem ho očekával už tady v těchto úrovních, což bylo na přelomu června a července, ale to se nestalo, každopádně teď by to cena mohla napravit a konečně si dojít pro tu likviditu pod tímto a tímto low, nebo ideálně až pod tímto low, což je na těch 17 800 dolarech. Jak můžeme vidět, tak tento propad z vršku range dosáhl už pro likviditu pod tímto low. Aktuálně tu teda nastal nějaký ten bounce potom vybrání té likvidity, ale jakmile se cena otočí zase dolů, tak očekávám, že si vezmeme likviditu pod tímto i těmito lows, které jsou tady na úrovni 18 600 až 19 000 dolarů. A pokud se tak stane, tak si myslím, že je to výborná příležitost pro otevření long pozice. To je ten scénář, který by pravděpodobně mohl nastat a který aktuálně vyhlížím. Jediné, co by tento plán mohlo hodně ovlivnit, tak jsou ty CPI data, která vychází dneska, teď nevím jestli za půl hodiny a nebo za hodinu a půl. Na ty si určitě počkám a rozhodně budu obchodovat podle toho, jak výjdou. Pokud by vyšly nějak hodně pozitivně, tak bych možná i vstupoval do long pozice dřív, s tím, že vlastně stopku bych měl tady pod tím tolou. A target samozřejmě až někde tady, kde máme tu úroveň 22 400 dolarů, kde je toto high. Případně druhý target na těch 23 000, kde máme tyto highs, o kterých už také mluvím dlouho a očekávám, že jakmile se podíváme směrem nahoru, tak si dojdeme pro tu likviditu nad tyto úrovně, které jsou na hodnotě 23 000 dolarů. Pokud bych případně tradoval ty CPI data, které by vyšly nějak hodně pozitivně, tak když se podíváme na tento setup, tak můžeme vidět, že risk reward ratio je 4,4, což je takový ideální trade bych řekl. Akorát bych ho pravděpodobně otevíral jenom s polovičním kapitálem než obvykle, protože si myslím, že obchodování na základě těch CPI dat je docela riskantní, ale na druhou stranu se mi upřímně ten setup docela líbí, takže proto bych do toho šel. Pokud by CPI data vyšly nějak hodně negativně, tak upřímně nevím, jestli bych otevíral short pozici, spíš si myslím, že ne, držel bych se stále toho plánu, že bych ji otevřel, až jakmile bychom se dostali do těchto úrovní mezi těch 20 500 až 20 dolarů, ale dřív bych do té short pozice asi nešel. Je to z toho důvodu, protože si myslím, že kdyby vyšly nějak hodně negativně, takže to až takový vliv na tu cenu mít nebude, protože přece jenom teďka už je každý naladěný na tu negativní vlnu a tím pádem si myslím, že další negativní zprávy už by nemusely mít zas takový vliv, jako například nějaké ty extrémně pozitivní. Rozhodně ale doporučuji být opatrný v tu dobu, kdy výjdou ty CPI data, případně nějakou dobu potom, protože by trh mohl udělat nějaké nečekané pohyby a mohlo by to znamenat zbytečné ztráty. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také mi napiš do komentářů tvůj pohled na aktuální cenu Bitcoinu nebo predikci ceny. Dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňuji své obchody, když není čas na video a také tam dávám různé novinky ze světa kryptoměn. A to je pro dnešek zase všechno, pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu rád, když tady zanecháš like, komentář nebo budeš sdílet, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a zeleným svíčkám. Zdar!